Co je? Nějaký problém, nebo... Problém, tlaky. Pane, máte tlaky? Hej, počkej! Ty parchante! Ty čutáku! Takže je tam zase ti vymyslí. Tak, a máš to? Ty hajzle, pusmě ven, ty vole. To je hajzle. Parchante. Tady. Pevu. No, to nejde, ty. Pojď sem! Ty hejzle! Ještě mi jde, pojď sem! Bony. To nechcete bony? Co vás nechcete? Ale chcete bony, nějaký bony? Ne, děkuju, nechci. Máte bony, bony. Děkuji, bony. Jaký bony pořád? Bony. Bony. Ale chcete bony?